to video se budeme vás peklo lidi, jak vás zajímá režim. Zajímá se režim. Jsem rád, že se koukáte. I toto video se budeme jmenovat peklo. Peklo, peklo. I to video se bude jmenovat peklo. A já nějaký peklo teďka namluvím. Peklo, nějaký peklo. Peklo mám. Nejradši bych si pustil hudbu. Tak si nejradši pustil hudbu na něco. Tak to zatím vypadá. Nádherný to. No to mohlo přes obrazovku mobilu, že se koukám na obrazovku mobilu a maluju, no, tak to je třeba těžší, ale tak nevadí. Obrazek to bude nádherný, no, to určitě. To určitě bude nádherný obrazek. Jsem rád, že vyvařím tady skvělý video, to je. Tak to maluju. Hrnatý rejčat. To jsou ty fakty, no, hrnatý rejčat. Jsem si právě několikrát říkal, že třeba jak dělám tu hudbu, takže bych si postavil nějaký nový sample. A vidíte na... To se týče toho, že... Je to bude nějaký nový sample, no. Tak jako nějaký si asi spíš nahraju, nebo se podívám po nějakých těch samplech. Chtěl bych třeba nějaký sample. No, prostě nějaký sample. Postavovat, ale taky si nějaký vytvořit třeba. Třeba bych si nějaký sample vytvořil, co mě zajímalo. Jak by to mohlo vypadat, jak by to mohlo vypadat. A taky jako sample, no tak... A nevím, jak by to znělo třeba spíš, no. Jak by to znělo. To by mě zajímalo třeba co dost. Vytvořil bych si třeba nějaký sample, no. A nevím, bych si... přes aparaturu jako mám u sebe doma v pokoji a tady jsem teďka u sebe nějak u táty teda ne u sebe a u táty a bych si chtěl vytvořit teda nějaké nové sample třeba a nebo nějaké stáhnout no. Něco takového prostě podle toho co by si mi hodilo do ty hudby asi by to bylo nejlepší, tak možná bych to udělal tak, že bych třeba ty Windows, že bych to udělal tak, že bych postavil, nevím, ty nastavení Windows, no, tak jak jsem ty desktop TMS vždycky, tak asi bych teda to udělal, takže no, prostě bych je postavoval nějaký a ty zvuky o tom tady vzal, třeba abych nemusel nějak zdlouhavě řešit, tak jako nějaký ty filmy nebo nějaké zdlouhavé procedury nechci prostě. No, bych se tak udělal asi, no. Co, bych tak šlo. Kdyby tak šlo udělat, tak by to bylo dobrý. To by mohlo být dobrý. Takže co se týče nějakých těch zvuků, tak... Líbilo se mi docela to sypající se sklo, jak jsem vytvářel zvuky, no, skladby ze zvuků, které mám už u sebe ve složce. Tak to se mi jako docela dost líbí. No prostě ty střepy, jak tam zní. A tak oni jdou ty zvuky, co se používají třeba v IDM, jak tam používají některé interpreti, ty různé skleněné zvuky, tak ty se mi líbí hodně. Ty všechny různé skleněné zvuky, tak to se mi líbí docela dost. Ne? A tak jako to se mi prostě líbí, no, to mám rád, že? To mám rád, tak to dost. To se mi prostě líbí, to se mi líbí, to se mi líbí. Úplně vypadají
jak ty zvuky zní, tak skleně jest tak různě jako že tak zní a jak se tak jako promění, tak se mi to strašně líbí, že se jako transformují, no. Prostě zní jako kdyby byly tekuté právě, jako trochu, no. A přitom to je sklo, že to udělané jako sklo, tak se mi to hrozně moc líbí právě. A líbí se mi, no, jak jsou ty zvuky na tom tak udělané. Takže takové nějaké skleněné zvuky bych si třeba chtěl mít vytvořit, to spíš, no. A nebo bych chtěl vytvořit určitě teda na nějaké to zařízení, které mám, tak třeba nějaký ten dubstepový zvuk bych tam chtěl, no. To jako ano, to by bylo docela zajímavé. To by mohlo být docela zajímavé, tak mě by se líbilo, no, třeba by to bylo dobrý. To by mohlo být docela rozumné, to by bylo dobrý, no. Dubstep by se mi líbil třeba. Já bych mu udělal ozvěnu, dubstepovou ne, ale tu, no, mé dubovou ozvěnu. Že vezmu ten zvuk a udělám tam tu zvonovou atmosféru tím. Tak to se mi líbí. To se mi líbí. Na dubstepu docela dost. No a... Ne, na dubstepu, na dubu, no, prostě. Takže to se mi líbí. A tak bych chtěl mě to říct, právě se podívám na nějaký manuál, asi, no. Abych věděl, jak vytvořím třeba. Ten zvuk, ten syntezer dubstepový přímo. Tak pokud vím, tak třeba bych chtěl dělat hardstep, co jsme viděli, ten styl, který jsem vymyslel. Tak říkám, harsh noise, když ho zrytmizuji a dám tam nějaké beaty, a tak s tím jako počítat, no, že něco takového zase budu vytvářet třeba. A tak to se mi líbí, no, tak jak to. Ten hardstep, no, to je dobrý. To je dobrý. No. Tak, to se mi líbí, jako, určitě. No. Tady jsou to čerta, že to je zapakovaný. Vypadá jak Diablo hra. Tak by mohlo vypadat Diablo, kdyby byl v Minecraftu. Takže tady to jsme ještě namalovat, no. To ještě nehotový. To ještě nehotový. Dubstepový syntetizer bych chtěl vytvořit, no. Tak jako... Dubstepový syntetizer. To bylo být hodně dobrý, jo. Dubstepový syntetizer. To mě zajímalo, jestli bych něco takového vytvořil. Mně se líbí dubstep. Podívám se asi, jak něco takového, jako takový zvuk vytvořit. No. Mohlo být zajímavý. To by ještě hodně zajímavý. Mohlo by to být dobrý, no, mohlo by to být dobrý. Mohlo by to být dobrý. Je to ještě jako se... Je to ten trojník. Skvělý, že? Tohle je to nějaký barvy. Já to tím barvy. Prostě je to skvělý, takhle to malování, jestli to líbí. Úplně přesně. A nebudu muset udělat ty linky, opravdu to budu dělat kala. Teď to udělám konec.
filové oko. Snažím se co namalovat tak nějak do svých představ. Má to být peklo správně. A to má být peklo. Snažím se, jak má být, no, teď to video tu. To je nějaká strana teď, tak zblbnout s pastelkama. To udělám tak, že to budou ty modré linky, tady se to spojilo, tak to mi nevadí, ale... No to, že... tady potřebuju... pak dát tu zelenou. Chci, aby to vypadalo hezky, aby to byla jakási abstrakce s nějakým... věcnějším obsahem, no. A tak... jak na to koukám, tak něco takového to je, no. To určitě, no. Takže... vidíte, jo, tady takové čtverce, různé trojúhelníky, tady to je ten věcný obsah, to je jako ten čert, no. Vidíte? Jo, takže... tam něco jasnějšího, teda, co vystihuje věc, teda. Ne za pomocí třeba tvaru a čára, jako to dělá abstrakce, a že to představuje tu věc, takže jde rozeznat i podle těch jednotlivých znaků třeba co jde. No. Takže teď tenhle ten rád, když sbere, jsem to udělal, tak jenom schválně, to je prostě šanc. Se dá teda ještě něco dodělat. Ještě to dodělat, ještě to dodělat. Když se někdo hraje na prstní zkušenosti, tak prostě... já to prostě vyvím. Když se tak zdokonal, tak to se mi strašně líbí. Když to líbí hrozně moc. Když se mi to... je to tak skvělý prostě. Myslím, že je to strašně skvělý. Je to prostě paráda, to tam... takhle se hezky malovat, no, jak se malovat. Včera jsem poslouchal svoji skladbu na Pukavci, kde jsem vydal, že se tím nějaký vejce nebo co bylo. Ale jako to, že... vejce. Vařený vajíčko. Ruský vejce jsem cítil. Tak jsem cítil vajíčka vařený na tvrdě. A prostě jsem si říkal, že ne, že jsem předpěkný, ale že stojím v nekromantském salonku. Že si jdu užívat smrtu. Akorát, že jsem pak takovou představu zapáš a to je jasný, že ne, že jo. Ale prostě jsem měl takový pocit, že tam stojím a... prostě vybrat na janete, ale... jestli někdo... třeba tam... přefikl brechtu... a... nic. Nějak nic, ale...
Takže za konec to bude už je tak rodin. No, tak když to shrnu jako, jak to na mě působí a jaký z toho dojem, no, tak možná jako nějaká fixa obtažená propiskou nebo něco takového podobného. Já bych právě strašně rád hrál za třeba hru Nekro a hrál tam za nějakého Nekra. Třeba za Nekra, ano. Tak jako, jak bych je tak shrnul, tak asi se mi nejvíc líbilo dost asi jako Grimkeeper, no, protože ten hází různý lepky na dálku, no. Jako to se mi líbí. A tak oni vyvolávají ty příšery všichni, no, a tak liší se v tom základu právě. Že jde hrát za, no, ty různé jejich vlastnosti na začátku, že jsou každý vybavení na začátku jenom zbraní, a když se mi, jak se tomu udělají. Takže abych hrál strašně hru Diablo 2. A právě se mi strašně moc líbí, jak je to ve hře udělané, takže pak ty základní zbraně jdu rozvíjet, no, no. A tak ty příšery, ty vlávy, stejně, no. Tak to si každý nějak vybere, prostě to se používá z toho nekra za příšery, no. No, tak. Takže jdu domluvat se na ještě tady tu zelenou, tu bílou tady barvím. A co se týče teda té hry Diablo 2, tak to bych hrál, no. Pak si ji koupím, no. Teď na to budu muset čekat. A tam je to o ďáble, že jo, o těch různých pekelných monstrech, no. Ale tak to je právě, že ty zombie tváří nějaký ten diabol, že to je ten pekelný démon, no, tak ten právě tam vyrábí ty různé zombíky třeba na pomoc, ale co se týče nekro, tam je to jinak, no. To dělá fucking nekromant, to je celé založené na jakémsi takovém nekromantském světě, no. Tak Diablo 2 to je spíš o pekle, no. O různých démonech pekelných právě. Všaké příčiny. Nelíbí se mi moc ta hra. Já jsem chtěl hrát za Nekromanta. Akorát, že on ve hře Nekro, tam je to udělané, že tam hráč používá toho Nekra, tu svoji postavu, a ten Nekro. Ten Nekro. Ten Nekro. Takže teď jsem to obrázek peklo teda už chci, tak začínám domalovávat. A docela se mi líbí. Teď obrázek mám rád, určitě. A co se týče teda nějakých ještě jiných věcí, teda, které bych chtěl takhle mohl zmínit. Myslím, že ten obrázek je o peklo, no, to už víte, že jo. Lidi dávají to hnusení, dávají to lidiáky, dávají to lidiáky, dávají to lidiáky, teda. Dávají to lidiáky určitě a hodně se teda, no. A takové, co se týče třeba různých pekelných motivů, tak tady to je trošku pekelný motiv, no. Trochu to vypadá jako nějaké peklo z Minecraftu. Na těch pasovkách se mi právě hrozně moc líbí, jak se tak jako nádherně kryjí, že tím jde vybarovat a že se nerozmazávají, že se úplně skvěle nanášejí, že jdou skvěle nanášet, no.
Tak mě se tady s těma hlusnými pasokama moje dobré, no. To se mi líbí určitě. To se mi líbí, no. Myslím, že tím tak hezky maluje. Zkouším brojení skřiky. No dobrý by je. Dobrý, jak tady ten obrázek už odsouvím. Takhle to vypadá teď, já. Tak počkejte, až to bude odsouvím úplně. Tak to vypadá teď, ale to bude ještě lepší. Tak už to budu muset nechat asi. No, možná to udělat červenou, no, tak to zrovna tam má své kouzlo, víte, jo, že ty pastelky budou dávat takhle krásně přes sebe. Oni právě se nesmíchají, takže ty barvy ty jsou udělané tak, že jdou přes sebe vidět. Jdou přes sebe vidět a vypadá to hezky. No. Vypadá to jak nějaká duha právě, co tím lidem. A jenom tak pekla, jako prostě nějaké saze, to ani tak nějaké saze neřeším, jsem se nějak, ale strašně moc se mi to líbí, prostě. Ano. Takže za 20 minut jsem namaloval tady ten obrázek. Ještě to dodělám tady. Lidi dávají to hodnocení, hodnoty, hodnoty. Dávají to lidi hodnocení. Prostě je to hustý tady, to se mi líbí. Strašně moc. Pěkný, jo. Takže... Takhle to vypadá, jak jsem to namaloval, no. Prostě... Ach, já nechci bych to udělal, tak by to... Nebylo tady vhodnuté. Takhle to vypadá, no. Zajímavý, co? Tak to je peklo, no. To je peklo tady to, teda co jsem namaloval. No nějak v pohodě, no to je. Tak jo lidi, tak dávajte hodnocení, tak dávajte lidi komentáře, dávajte lidi ty odběry, když tak. A já raději se sami to loučím. Tak já se dívejte, čau. Dávajte komentáře, jaký odběr. Určitě. Hodnete, tak se dívejte, čau. A já raději se sami loučím. Tak se dívejte, čau. Mám další obrázky ještě různý. Ten unlock jsem tady dával, Matrix unlock. To jsem pak nemohl tady dát obrát. Tak se jim víte, čau. Čudy se autobus.